Dobrý den, jmenuji se Lukáš Piskatý a tohle jsem já. Teď už jsem teda trošku o něco větší, jelikož už jsem ve 4. ročníku a letos budu maturovat. Vedle mě je moje malá sestřička Vladimírka Krauzová. Vedle mojí sestřičky je moje maminka Lukáška Lahovská. A tohle je můj starší bratr Jaroslav Brůček. On se bude učit na příručího v Rakovníku. Vedle Jardy je můj hodný tatínek Miroslav Toušek. A tohle jsou mý dobří přátelé, s kterými prožívám četná dobrodružství. Mezi mé přátele patří známý raubíř Morávek David, statný jinoch Kopecký Martin, minařík Honza a v neposlední řadě nesmíme zapomenout také na malého Michala. A tohle jsou lidi, s kterými se v našem městečku potkávám každý den. Zde je náš místní mafián Lulák Ladislav. Vedle něj stojí náš známý podivín a blázen Sodomka Ondřej. Hned vedle Ondřeje můžeme vidět dalšího Ondřeje, a to je Ondřej Synek. Jenž chodí s naší služkou Adamou Karlovou, která stojí hned vedle něj. Je moc krásná. A v neposlední řadě je zde známý tajnůstkář, francouzský malíř Kolman Dominik. Tohle je parta lidí, kterou s klukama rádi štveme, ale moc se s nimi nepřátelíme. Zde je největší opilec a bezdomovec Hejda Josef. Hned po pravici má vedle sebe svého kamaráda z hospody Kopřivu Vojtu. To je velmi nerozlučná dvojka. Vedle nich je vzorný mlynář a otec 3 dětí, prepletaný Michal. Vedle Michala je pan Rampas, kterého s klukama rádi škádlíme. Pod panem Rampasem je Fanda Makeš. To je kluk, který pracuje v Praze ve firmě Na Paštiku. Jako poslední bych vám rád představil hochy, kteří se nemohli našeho natáčení zúčastnit, jelikož byli na expedici v Indii. Jsou to známý dlouhán Jiří Čibrej a šikovný sportovec Hlušička Jan. A tohle je poslední parta lidí z našeho městečka, kterou bych vám moc rád představil. Zde je naše hodná třídní učitelka paní Jindřiška Kopřivová. Vedle ní je známý pobuda a milovník zvířat Šesták Jan. Hnedka vedle něj můžeme vidět pracovitého chasníka a hodného hocha Wildmana Michala. Vedle Michala stojí Tomáš Mrázek, což je kluk, který dostal na vysvědčení samé jedničky. My oši, co spolu chodíme, zažíváme četná dobrodružství. Tak pojďte s námi.